Planeta Země, rok 2021. Zatímco Japonsko do 8 let postaví futuristický kosmodrom, Česko za stejnou dobu zvládlo opravit D1. Na umělém ostrově v Tokijském zálivu má projekt Spaceport Japan rozjet vesmírný průmysl. Koncem desetiletí už budou cesty na orbit, možná na Měsíc a výhledově i na Mars pro každého. U nás určitě už bude fungovat hladké spojení mezi Prahou a Brnem. Není malých národů, jenom malých cílů. Rozhodně pro Čechy bude platit ono nerudovské, my bychom vzhůru k nebesům a jsme zde zemí spjatí.